Takže čau, tam jsou dalšího videa. To minulý nebylo úplně dodělaný, protože jsem neměl čas, víte, tak proto jsem to nedolončil. Moc se omlouvám a proč čau mimino, víš. Takže dobrý bude, když mi takhle z prvního videa, no, z druhého videa dáte like, protože byl by se moc rád. Aspoň na jeden odběr, ale to určitě tady dáte. Takže můžeme pokračovat v raní. A já nemám zase vůbec žádný místo. Chtěl by to nějaký větší místo, tak si tady dáme druhou. Dostaneme se k gepardům. Ještě kočky. Nebo já nemyslím. No, já prostě myslím gepardy, já nemyslím žádný kočky. Proto jsou to už gepardi. Všichni ví. Já chci zabít věčíči. No. Ježiš, reklama. Víš, nechci, já už jsem víš, reklama dělala stokrát. Už mě to dobře vadí. No, co mi dějou tady ty věci? Já jsem řekla. Se z toho může vodit co nejdál. Se video zaplnit, teďka musím mít. No tak si trošku zaparkárujem. Tak, počkej, teď to nebude. To nějak zkusíme trošku. Kuru do toho, takže op. Tam jsem vážně hrozný. To mě nějak rozkáču, potom ještě kde? Jo, tady. Já mám nějakou jeckou cestičku. Dulovanou. Trošku šetřit těma trolama tady to, aby se mohlo skočit. Ano. Jo. Jo, to byla máma. A nevíte. Nevíte co. A já potřebuji zvážit. A chtěl jsem být youtuber, proto protože jsem se koukal na hrozně youtubery. Jsem si řekl, proč sakra nebýt youtuber. Sadíte. Já asi neumím skákat. Vážně chci. Poučení nebo schránu se tady učit. Jsem idiot. Dneska tam nedoskočím vlastně, nebo dá se tam doskočit, asi ne. No. A tady by to někam šlo. Pojď. Takže já to můžu. Já si ho můžu. Nejhorší. Okay. Nechtěl.
seminár. Potom jsem přemýšlela. Já jsem. Yes. Jestli ti ho štěpe jeden. Štěpe již čeká. Štěpe tady nečeká. Tamhle. Ne. No, ještě, že mám tady do sbírky. No, prdka, ne, zase rychlý. Jo, další věž dokonce, no. Nebo co to je? To rychlou zem. To je víš, mám, že... Já víš, takovou... Ne, lidi. Taková. No. Taková... Vytříte trošku... No ale... Na druhou stranu... Nevím, moc nevadí, no. Já jsem se tady dostal... Já jsem královiny. Nevím, co jsem tady vůbec potřeboval. A papoušky. Já mi tady zničím cestičku. Co děláš? To první jsem vlastně měla. Jde hajzlové. Sakra. Já co je tam na to? Počkat, to ještě někdo prolití. Někdo? Žiju jen tam, tak já budu dostat. Zaprasím, to jsem trasný. Tady se všichni nastakovaný. Hejzlové, co tady zase děláte? Šmiděl jsem se, že jsem vás všechny pozabil. Můžu se ještě trefit na skvěl skvělý, tam to chci trefit. Já teďka všichni najednou šli se tam. Něco, jenom tady udělám zlo. Co nikdo nechtěl. Nikdo, vůbec nikdo. Ne, neutíkejte, ale já jsem úplný maňus. Co chcete? Hm? No. Padni. Stream přesto přesahuje, to jsem ani neviděl. No tak. Vyzabíjeli jsme to. A tady jste vy zajíci. Budete zajíci obkaví. Co za takový šmejdi? Zajíci. Ne. Věštěp. Ne. Vypadněte. Padni. Rychle. Vemte moštěp. Vemte moštěp. Yes. Yes. Ty vypadni. Vypadni, Fafranko. Tak vypadni, zajčule. Ty taky, ne. Ty jsi hajze. Hajze jsi zpátky, o. Co to je, sakra?
Víš, takových kůží tady, jestli já nesedím, hajzle. Jdem skákat tak oni. Máme vám tady. O ne, já jsem ne... To prkna. Jo. Dobré, nemůžu skákat moc. Já jsem myslel, že to jsou ty enderfišky. No tak. Vy mi tady budete zase překážet. Zase tady ty... Já už s vámi jdu nikam do sakru. Už tady se vámi nebaví. Hajzlíkové. No a teďka s rukama. No to je skvělý. Takže pro tadyto video by to mohlo být všechno. Když se vám video líbilo, dejte like. Like je takový ten palec nahoru, víte. Odběr je... Máte hodně rádi, máte odběr, skvělý odběr mi dejte. Prosím a zvoneček, aby vám neutekl žádný moje video, ale to je asi uteče, to asi děláte postupně. Takže můžete napsat komentář, co byste chtěla napsat. Takže já tady nemám vůbec žádný hry, protože prostě si všechno dá. Mám tady jenom ten Minecraft, který jsem hrál, no. A jo, loučil jsem se s vámi. A ahoj, u dalšího videa se uvidíme určitě, tak nazdar.